Kedy budeš mít za chvilku? 5. A koho pozveš na svoje narozeniny? Vendulku. Jo, a koho ještě? Matěja. No. A Jardu. Jardu, a koho ještě? A Míšu. Míšu, a koho ještě? Natálku. No, a koho? Kláku. A koho ještě? Janu. A koho ještě? A koho ještě? Elišku! A koho ještě? Vendulku jsem říkala. A Vendulka má? Sestru! A ta se jmenuje? Pauška. Takže ji pozveš taky? Aha. A koho ještě pozveš? Babičku. Klárka má babičku. To budou samé děti, ne? A Klárka má sestru? Jak se jmenuje? Aťu. A to pozveš taky? Mhm. No. A Arelku Majko. Jo. Tak to bude břída. A Ondraška od Natálky. Ale on ještě neumí tancovat. Nebo. A co budete dělat na té oslavě tady? Budeme tady. Tancovat tady. A co ještě? Pít. A hláci. A co budete pít? Šampo. Jo, a jaké šampo? Dětské šampo. Dětské šampo. A vy budete pít, víš co? Ne. Alkohol. A jaký? Neotravený. Neotravený, ano. Tak to je. Jo. A už se těšíš, Moničko? A myslíš, že přijdou všichni? Mhm. Tak co bys jim řekla, aby přišli? Že se na ně moc těší. Jo, co ještě? Že by... Aby přišli všichni, tak jak? Přijde se nebo... Mali, tebe se podlamují nohy. Jo. Tak pojď tady a všechny pozví na své narozeniny. Já to potom dám na Facebook. Oni se tam přehrají. Jo, vezmu můj zádek. Půjdete na mé narozeniny? Já se půjdeme. A všichni? No jasně! Tak si dáme pácu. A bude tam žužopalty. Úplně žužopalty. Úplně. Až do facky. Au. Pamí.